Nový územní plán města Brna rozděluje Líšeň. Co je příčinou, jsme se zeptali pana inženýra Zavřela z petičního výboru. Hlavní důvod byl ten, že se obáváme rozsáhlé dopravy, která vyplyne z toho, že tam bude bydlet možná až 7-8 tisíc obyvatel. Další důvod je, že Líšeň zcela změní svůj charakter, protože doteďka by byla sevřená, nebo je sevřená z jedné strany sídlištěm, nyní by byla i z druhé strany sídlištěm. A třetí, podle mého názoru podstatný důvod, který jsem pochopil až po řadě konzultací, je ten, že město nemůže být jako ementál a nemůže se roztahovat do šířky, když uvnitř má desítky a stovky hektarů nevyužitých ploch. Kolik současná petice obsahuje podpisů? Ke dnešnímu dni máme asi 440 podpisů. Občané se podepisují už poměrně samovolně, což je velmi příjemné. A myslíme si, že ten počet je dostatečný na to, abychom měli právo zastupitelstvo Líšně změnit svůj názor, že se má zastavit část toho území. Paní Belkredi, co líšenští zastupitelé můžou udělat pro vzniklou situaci? Já bych chtěla jenom podotknout, že skutečně my máme zvláštní statut a to je, že jsme součástí statutárního města Brna, tudíž rozhodnutí zastupitelstva, ať už bude jakékoliv, je pouze doporučující stanovisko pro radu a zastupitele města Brna. Je po hlasování zastupitelstva městské části Brno-Líšeň, které rozhodlo svým hlasováním o takzvané umírněné variantě. Co tomu říkáte? Variantu nepovažuji za umírněnou, považuji ji za problematickou, protože v této podobě to nebude ani slušný rozvoj, který by město mohlo podpořit nějakou regulérní velkou investicí a nebude to ani něco, co by vůbec neobtěžovalo občany, kteří bydlí ve Staré Líšni. Takže domnívám se, že hlasování, kdy zastupitelé se vymlouvají na to, že hlasují pro tuto variantu, proto aby to město Brno neposlalo někam úplně jinam, je neuvěřitelně trapné a většině z nich jsem to říkal. Ještě se zeptám teda, takže petiční výbor bude podnikat v tuhle chvíli jaké kroky? Bude to směrem k Velké radnici? Ano, budeme určitě pokračovat směrem k Velké radnici. Zastupitelstvo rozhodlo 15 hlasy o tzv. Umírněné výstavbě v Líšni. Co je to umírněná výstavba? Tak umírněná varianta představuje kompromis mezi maximální variantou, kde měly být zastaveny všechny pole mezi Holcovou a Podolím. A umírněná varianta zohledňuje právě to, že není stavební připravenost a že chceme zastavit jenom třetinu území. To znamená jenom 30% z plánované plochy a to pouze rodinnými domky. Předpokládaný nárůst obyvatelstva je 1500 až 2000 obyvatel, což je v horizontu 30 let celkem reálný a akceptovatelný nárůst počtu obyvatel. Jak je výstavba v území ošetřena? Výstavba v území je ošetřena regulačním plánem a územní studií. Obě předpokládává poměrně značný souhlas vlastníků, tedy naprostou shodu v zastavovaném území. A jak to vypadá s pozemky mezi Zetrem a ulicí Holcovou? Zastupitelstvo městské části doporučilo tyto pozemky ponechat k výstavbě, smíšené výrobní ploše a pro univerzitní kampus. To znamená, že pokud bude schválena tato varianta, tak po schválení zastupitelstva města Brna bude možno na těchto pozemcích stavět. Chtěl bych poděkovat všem aktérům a signatářům petičních akcí, ať už je to paní Lacinová Svobodová, či pan Zavřel, nebo pan Hladiš. S tím, že paní Lacinová se zabývala především lokalitou kolem Kostolíčku, kdy se vedla široká diskuze o chránění tohoto území a ve finále zastupitelstvo městské části doporučilo velkému zastupitelstvu, aby schválilo tuto významně historickou lokalitu chránit. A byla i nějaká petice pro výstavbu? Ano, jedna taková petice byla, jejím předsedou byl pan Hladiš, bylo to pro výstavbu v lokalitě právě mezi Holcovou a Podolím. Tato varianta propagovala právě umírněnou výstavbu v takové variantě, v jaké bylo nakonec přijato zastupitelstvo městské části.